Tak to vezmi rovnou. Jo, je po něm. Krása! Počkej, tady by měla být munice. Jo, super. Počkej, tohle zahoď. Já si musím pobrat munici. A ten revolver položím, protože ta sniperka byla lepší teda. Shit, oni jdou po mně. Tak a jdem, můžeme jít. Já nevím, jak to mám sejmout. Nice! Doufám, že jsou ti parchanti nesmrtelní, protože já je moc neochráním. Jdeme dolů. Musím pro svoje nanobodíčky. Munice, nepotřebuju teďka. Jo, výbor. Vem to. Zas mi to zmizlo před křítem, ne? On to mě posadil. Jo, tamhle jsou. Hej, epický fighty. Jako... Dospěl jsem k názoru během těch, já nevím, kolika partů, že je to mnohem lepší než jednička. Když to srovnám vyloženě takhle na ostro, tak tohle prostě absolutně je o mnohem lepší než jednička. Doufám, že mám i tudy, asi jo. Já prostě dokud budu mít náboj v tomhle, tak jdu s tímhle, protože to má takovou palebnou sílu. Lidi, tady se rozloučím, já si dopojím, kolik nahrávám, takže zatím čus. Takže jo, jsem zpátky, nahrávám už 34 minut, takže ještě chvilečku. Lagy! Ne, mě to tak bavilo, když to bylo bez těch lagů, proč to... Ale to se nedá. Jo, dobrý. Dobrý. Už toho, už mě nezlob, prosím. Co máme dělat? Co máme dělat, do prdele? This is Delta Company. Reach the extraction point. Jak? Já radši zas položím tohle, protože s tím se nedá nic dělat. Asi tudy, ne? Jiná cesta nevede. Jo, takže jdu sám, no to je super. Počkej, tak já si vezmu, ale... Vlásek. Lagi! Shut up, to co děláš prdel, ne? I'm doing what I can to provide you with cover, but please try to exercise some caution. At the risk of sounding melodramatic, watch the sky. To je chuj, vole. On se stará fakt jenom o ten nanosu. Oh shit! Jo. Hajzle. Byl nějaký silnější chuj. Ty vole, kdyby mě ty borci radši pomohli. No, teď si dělej prdel z někoho. Ještě jeden. Takže já jsem ten fraps. No to je jedno, protože se začalo strašně lagovat, tak jsem teďka spustil. No to je strašně na halus, prostě když se tomu frapsu chce, tak nahrává perfektně. Víc před chvílí, ale... Teďka prostě hrůza, počkej, tohle vezmi, protože to prostě je paráda. Tak, hodili nám tady další, že jo? Fuck, 4. Asi jo, tak počkej, vezmeme pěkně jednoho po druhém. Tak.
Tak, pánové. Přesně jak já to mám rád, jeden po druhým. Ten se tam bugl. A to není poprvé, co vidím buglýho aliena. Je, oni mě vůbec nevnímají. A už jo. Prdele. Kurvec. Mě úplně zaskočilo. Fuj. To prdele, 15 nábojů. Berserk! No tak, praští. Prdele, munice je v hajzlu. Jo, skill! Ono se to laguje prostě. Tak pak těžký. Munice. Tak. Kurvec, jsem se lek. Fuck! Ti se mnou neserou teda. Mě vyhnali. To je ono. Tak ale komplet, tohle musí být komplet, protože teď jsem jich zabil asi 30. No to ne, ale dost. Což by znamenalo... Airstorm, co pak to je? Perform powerful download attack. Oh my god, co to je za blbost? Zatím ne. Uvidíme. Vezmi všecko, co tady je. A už to pomalu vypnu. Fakt, to jsou zase ty kapsle, vole. Že jo. Jo, ale je paráda, že člověk si dá neviditelnost, ustane hudba, všecko klid, prostě víš co. Ale ty jsi jasný, Franku. Jo. Ještě jeden. To je, a sakra, ten mě určitě viděl. A neměl by mě slyšet do prdele. Fakt, dívejte se na něho, to je hovado. Ty vole, hej, to je prostě mazec ta hra. No, sejmu a... Kurvec! Dobrý, žijeme. Do prdele. Shit. Hej, málo mi to připomíná Transformers. Fuck! Ještě jsem se skočil, ty vole. Proto bych byl jasný jinak. Jo. Hey man! Are you kidding me? Jo, je po něm, Bobsovi. Není! Fall back! A potom hle, a ten už taky chcípe. Já ho dodělám tady tímhle. Yes! Fuck! Hey man. Ještě tohle zebere, ještě je tam chuj. Jo. Ne, dej si neviditelnost. Dobrý, ale viděli mě. Bych chtěla, aby se chvilku zastavili. Stůj, mg. Jsou kreteni, co tam dělají?
zvuky vin. No, udělal se jako stůj, kámo. To si zase moc fandíš. Kde pak seš? Kurvec. Jako dvě rany pažboje po něm, to je divný. A nelaguj. On až nedochází taky flek. Jak se tam mám dostat? Výborně. Děláme si, co máme. No já už to asi fakt vypnu, protože určitě dochází flag. No ještě chviličku. Takže tam máme autíčko, no to je skvělý. Dámy a pánové, zde se rozloučíme. A příště se na vás těším a čus.